Okna s jednoduchým zasklením. Pomáhám lidem ušetřit peníze tím, že dělám jejich domy méně energeticky náročné. Je třeba vzít v úvahu celou řadu faktorů. Proto je rada od profesionála vždycky užitečná. Ve spoustě domů se peníze doslova vyhazují oknem. Například tato vila má nepopiratelné kouzlo, ale je velmi špatně izolovaná. A kvůli špatné izolaci můžete přijít o hromadu peněz. To se dá snadno napravit. Jednoduché zasklení lze nahradit dvojitým. Můžete prostě vyměnit starý kotel za nový, izolovat střechu nebo instalovat nové potrubí. Tepelná izolace vám pomůže zahřát dům, ale také naplnit peněženku. Věřte mi, dobrá izolace představuje velký rozdíl. Jako profesionál mám sklon aplikovat rady, které dávám svým zákazníkům i doma. Proto máme skoro v celém domě celoplošné koberce. Také je dobré vědět, že koberce zajišťují velmi dobrou tepelnou izolaci. Když si v bytě položíte koberec, můžete termostat nastavit o 1 nebo 2 stupně níž a ušetříte tak spoustu energie. Jestli si spojujete pohodlí s topením, měli byste myslet i na koberce. Jsou teplé a pohodlné. Celoplošné koberce vám ušetří energii a tím i peníze. Peníze, které ušetříte, vás zahřejí v létě. Vždy vám zaplatí dovolenou.